představujeme magnetické upínání Brumak. Rozhodli jsme se udělat praktický test. Porovnáme produktivitu obrábění při mechanickém a magnetickém upnutí. Nespornou výhodou magnetických desek je možnost využití celého oběžného průměru stroje. Začneme výčtem dílů potřebných k přípravě upínání obrubku. V testu se objeví naši pracovníci Michal a Tomáš. Oba dva mají za úkol obrobit stejný výrobek. Zkušenější Michal musí zvládnout výrobu za pomocí mechanického upínání. Mladší, méně zkušenější Tomáš totéž za pomocí magnetického upínání Brumak. Oba začínají seřizovat svůj stroj k použití. Připravit magnetický stůl, včetně jeho montáže, trvá Tomášovi 24 minut. Michalovi trvá seřízení o 21 minut déle. Další fází je upínání dílu. Za okamžik má Tomáš díl usazený, vycentrovaný a bezpečně upnutý. Tento úkon trvá Michalovi mnohem déle. Musí zvážit možnou deformaci a případné poškození obrubku mechanickou čelistí. Tomášův obrubek je upnut stejnoměrně a spolehlivě po celém obvodu. Tím splňuje vysoké kvalitativní nároky na geometrické tolerance tvaru, směru, polohy a také házení. Jelikož se jedná o elektropermanentní magnetický systém, není nutné trvalé připojení ke zdroji elektrické energie. O upnutí a odepnutí obrubku se v několika sekundách postará proudový impuls, kdy je magnetická deska propojena s řídící jednotkou. Poslední fází je samotné obrábění. Díky volnému prostoru okolo kontury obrubku má Tomáš značně jednodušší programování. Velká upínací plocha přispívá ke značné tuhosti upnutí, čímž umožňuje zvýšit řezné podmínky až o 30%. Tím je jednoduše dosaženo nejen požadovaných tolerancí, ale i kvality obrobeného povrchu při kratších výrobních časech. Zkušený Michal obrobí výrobek na mechanickém upínání za 58 minut. Ten samý výrobek zvládne méně zkušený Tomáš obrobit o 26 minut rychleji. A celkový výsledek? Brumak. Ještě lepší spojení.